Takže já zdravím, já vás zdravím opět na Game Teamu a dneska skočíme pravděpodobně na chráněné servery. Myslím si, abychom si mohli dát třeba Skywarsy nebo Lucky Warsy, nebo možná obojí. Myslím si, abychom měli začít právě Lucky Warsama, když se nám to tak plní. A v každém případě hnedka na začátku si zvolit růžovou klec, protože bez toho to samozřejmě nemůžeme vyhrát, že jo, to dá rozum. Jo, jinak v minulé epizodě jsme měli takový malý návod, jak se to vlastně všechno instaluje, takže jestli chcete, dole máte odkaz na konkrétní minutu a vteřinu, dobře, možná ne na konkrétní vteřinu, ale určitě na nějaký konkrétnější čas. Pokusím se, nebude to asi přesně na milisekundy, ale tak snad mi to odpustíte. No a teďka už se budeme soustředit na naše vítězství v područí růžové klece, že ano, to dá rozum. Tak jo, my nebudeme ani nazít do toho boje, no tak jako napůl, to je takové. No, tak jsou, existují takové silonky, no ale nevěděl jsem, že to je i v Minecraftu, dobře, v každém případě, myslím si, že se nám určitě bude hodit ale ta sekira, protože lepší zbraň rozhodno páně nenajdu. No, střebáme mi štěstí, kdo ví? Dobrý, super, tak jo, a máme lepší zbraně někde? Ne, nemáme, možná nějaké, počkej, možná tady nechala nějaké lucky bloky, možná tady nechala nějaké, zbraň, nejsi zbraň. Zbraň, neschoď mě koni. Ha, dobrý. Tak. Super, tak teďka zdrhnem. A když bude mít štěstí, jak nikdo nebude mít luka, nesundá nás, to by bylo úplně ideální. Takhle málo životu jsem už dlouho ne... Ježišmarja, zrovna jsem mluvil o tom, že mě někdo schodí. Ha, nebo někdo koho schodím, to ještě uvidíme. No jo, to víš, jo, blik. Ne, takhle se to nehraje, budeme agresivní. To ne, pane, ne. Neskoušejte to. Jak se radši skočí, aby ho neskočil. Jo, už jsem se lekl, že na mě zase spadl nějaký slime. No, teď jsem málem spadl já. Dobře. Ježišmarja, zrovna... To byla pěkně blbá náhoda, tohleto. No nic. Yeah, bloky. Super, už máme chleba a bloky. Tohle to prostě musíme vyhrát. Kdo jiný by to mohl vyhrát než člověk, co má chleba a bloky. Ach jo, máme co jíst, nemáme čím mlátit, nepřátelé. Dobře, ještě jsem nikoho nezmlátil nikdy blokem pravděpodobně. Dobře, to bych asi kecal. Ale citron se nepočítá, takže radši si vezmeme tu sekeru. Myslím si, že to je vhodná volba, protože víme, jaké máme štěstí na ty zbraně. A hlavně na slime, že ano, to dá rozum. Ono je vám celkem na nic mít zbraň, pokud máte slime, co vás schodí dolů, že ano, tady, takže. O, novina, krása. Zrovna jsem říkal, jaké máme štěstí na zbraně, že ano. Dobře, a teď ještě toho slima a bude to úplně ideální. Já jsem si myslel, že tam třeba zase bude, ale ono by to bylo fakticky divný, kdyby se nám to povedlo dvakrát za tuhle epizodu. A nebo by to byl sakra dobrý střih. No nic. A samozřejmě spousta herního času stráveného právě v této hře. Jú, diamant. Ten potom někomu možná dám ještě nějaká hlava. A tady je nějaká hlava, co mohu rozbít. Ty citrone, to si docela sadista. No nic, nevadí. Barbar, citrone, barbar. Tak jo. Ale ne každý barbar musí být sadista. Jsou určitě hodní barbaři. Ale já jsem samozřejmě ten zlý barbar, to dá rozum. Tak, hele, už to tady máme. Pane! Já mám málo životu, já mám tak málo životu. Ještě, že mě nezasáhl, kam to klikal. No to nevím, ale měl jsem teda, víte odkaď kliku. Víte, kam by se tak klikal, no vy prostě víte, co jsem chtěl říct. Dobře, čičinka! No není moje, to nevadí, snad se jí nebude stýskat po majiteli. Dobrý, máme dokonce i nějaký enderperly, to je fajn. A já si myslím, že, počkat, máme zlatý jabko? A, nemáme, nevadí. Tak jo, zkusíme někoho dostat, jenomže koho. Teď jsme tady ještě pořád tři citrony, ještě jsou tady dva nepřátelé. Znamená to, že budu mít tam aspoň třetí místo? Uvidí se. Dobře, a teďka vážně, kde kdo je? Nikoho nevidím. Pane vesničane, vy mě nezmatete, to byste to si nemyslete. Prostě ne, tady nikdo není, prosím, ukažte. A pozor. Aha, on se asi obětoval, dobrá tedy, tak tedy děkuji za tuto rituální oběť a myslím si, že vy vypadáte jako z videoklipu pan Au. Citrone, to si vůbec nemusel zmiňovat, je, my nejsme nazí, to je úžasné, jít do boje oblečený, je to nejlepší pocit, možná lepší pocit by byl nejít vůbec do boje, ale no, nebudeme nad tím polemizovat, na to tady není čas, tady se sakra bojuje, achich, ouvej, dobře, tak jo, a teďka nějakou zbraň. Dobře, super, určitě je to víc sexy, je to poloprůhledné, ale já bych potřeboval nějakou zbraň, dej mi zbraň. Halo? A? Super, hlava, a teďka? Další, ne, počkat, jop, mám tady zbraň, jestli se tomu sakra tak dá říkat, ale jo, dejme tomu, a teďka prosím ještě enderpearl, dej mu enderpearl, dej citronový enderpearl, dej. Super, až takovou z toho mám radost, že mi to nedalo enderperlu. Až takovou z toho mám radost, protože když mi to nedalo enderperlu, znamená to, že nejdu do boje, že nebudu riskovat svůj život, jo, takže svůj to je jedno, co jsem chtěl říct. Tak jo, tak já si teda vezmu bloky a pokusíme se odtud dostat teda vlastno bločně. O, počkat, tady jsou ještě další, tak možná ne. Luk, dobrý, teďka ještě šípy. Ne, okej, kovadlina. A to bych chtěl trošku větší luk za předpokladu, že bych, no to dobře, to je jedno, to je asi neuskutečnitelné. Tak jo, budeme pokračovat a uvidíme, co se nám povede nebo nepove. Dobrý, vypadá to, že, okej, ještě jeden blok.
Vypadá to, že nás nechtěl schodit dolů, což je fajn vědět, on ani neví, že tady jsme, což je fajn vědět. A sakra, mám dojem, že si nás právě teďka všimnul, což je fajn vědět, hobilu! Dobrý, tak jo, tak tohle to bylo tedy, tohle teda bylo o prsa korejské ženy, mohl nás klidně zaříznout ze skoku. No nic, nevadí, naštěstí se mu nepovedlo nám zaříznout trenny road, tady ta krajita. To už to skoro bylo, ale počkej, já bych potřeboval... Dobrý, dobrý, oni se řežou navzájem, tak to je fajn, pane. Tak a teď s tím vyčuráme. Ne, nevyčuráme. Karma, to je prostě karma, tohleto. Chováte se jako hovado a skončíte jako hovado rozplácnutý. No nic, nevadí. Ou, taková menší mapa, to nevadí, více lucky bloků pro mě. To je dobře, to je dobře, to je dobře. Tak jo, já jsem nikdy nevěděl, že pod tím je něco schovaného. No, já jsem neměl nějak čas, víte, já jsem měl hodně práce s umíráním. Dej mi meč, dej mi meč, dej mi meč. Dej mi meč, dej mi meč, dej mi meč. Prodej mi meč, prodej mi meč, prodej mi meč. Dobře, tak ne. Tak třeba příště. Dej mi meč, dej mi meč, dej mi meč. Ne, to je chleba, možná tvrdý. Dej mi meč, dej mi meč, dej mi meč. No, no taková, ježišmarja, možná taková francouzská tvrdá bageta by byla lepší než meč, ale no, to je jedno. V každém případě, myslím si, že asi nějde. Máme jambus, no ale tak to je nám úplně na nic, protože my potřebujeme meč, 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 meč. Ne, kovadlinu. Meč, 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 meč. Ne, kruci, musíme to zaklít nějak jinak. Abrakadabra. Abrakaňadra. Super, tak jo, takže jsme skončili naprosto znemožnění, úžasné citrony, naprosto úžotřasné. Tak jo, myslím si, že bychom se měli zkusit dostat ke středu, protože, OK, tam, nebudu být, viděli jste to? Tak to nevím, co to bylo za zvuky, ale určitě by se to dalo nějak zemi. Jen tak, prostě jen tak, že jo, proč ne? Já doufám, že sněl padák, doufám, že tam dole je země. No ale pokud jsme viděli samozřejmě hru Minecraft Story od Telltale, tak víme, že tam dole je samozřejmě, ale já vám to nebudu spoilovat, ale vy víte, co tam dole je. Tak dobrý, už tam jsme, už tam jsme, už tam jsme. Tak a teďka někoho schodím dolů možná, anebo taky ne. A dolů, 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 ne, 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 ne. Dobrý, pohoda, pohoda, to je jedno, že hořím, to je úplně fuk. Ježišmarja, slime! Chci mít svět růžovější. Dobře, tak jo. V každém případě, kde tady jsou vlastně česty? Počkat, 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 kde tady jsou? O, a tady je jedna čestka. Dobře, to jsem si nepamatoval. Na dvojku, na jedničku. Nebudeme nazí, dobrý vědět. Tak, tuplem v této zimě, že ano, regeneration se určitě bude taky hodit. Tak, a teďka by to chtělo vyskákat asi nahoru, že to bylo někde nahoře ty čestky. A nebo taky. A pozor, ne, jedna byla ještě dole, no tak teďka už nahoru nemusíme, máme enderperlu, takže superino. Tak já si myslím, že dokonce si vezmeme i ten prut, láva, nevím, jestli se nám bude hodit, kobweb se nám určitě může hodit, já si myslím, že že mi to docela trvalo, no nic, nevadí, no, takže já vás vítám u první hry ve Skywarsech, ale takhle to dopadne úplně vždycky prostě, mě to trvá, já za to nemůžu. Takhle to dopadne úplně vždycky, já za to prostě nemůžu. Oh, jablíčko se určitě bude hodit, to dá rozum, tak jo, aby jsme nešli na zí do boje, to se samozřejmě taky bude hodit. Hele, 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 super, super, super. Tak a pozor, někomu se... No tak to se někomu teda sakra nezadařilo, já jsem totiž zase nebyl připravený. No nic, mě to v každém případě nevadí, takže já si tady dám určitě... Určitě jump boost, jo, je to dobrý, já že jsem četl leaping, tak už jsem si nebyl jistý, jestli jsem si to nespletl, ale podle barev poznám. Nepřítele. A už se perou, jak by řekla Kelišová. Dobře, to nevadí. V každém případě měli bychom využít naši šance okamžitě si vzít bloky a pokusit se dostat na jiný ostrůvek, protože jinak nás se střelej. Dobrý, myslím, že nemá luk. Myslím, že nemá luk. Myslím, že neví, že se vůbec někam pohybuju. Myslím, že ho vůbec nenapadlo mě se střelit. Myslím si, že teďka umřu. Myslím si, že si myslím blbosti a že neumřu. Myslím si to asi špatně. OK, ale co teď? Hop, dobrý, ještě jsem měl ten jump boost. Tak, a můžeme vrtat, jako ve Wormsech, ne? Joško, ne? Uiii, ne, pane Joško, ne! Dobrý, co se právě teďka stalo? Ježišmarja, já jsem to vyhrál, no to je pěkná náhoda a takových kytiček tady. Dobrá, já si myslím, že si dáme určitě alespoň jednu hru. Tak jo, pojďte slečno Dango, jdeme na to, teda, no. Tak jsem to nemyslel. Dobře, myslím si, že teďka dáme nějakou sympatičtější barvu, co třeba žádnou. Jak asi vypadá žádná barva? Černá to není, to je taky barva. Právě, že je to docela zajímavá myšlenka. Dobře, nevadí, já si myslím, že si dáme zlatý jabko, možná, ale to není regeneration, omlouvám se. Tak, aspoň máme ty 4 šípy a bloky už víme, že se budou hodit. Tak dobrý, zase tolik nám to netrvalo, což je fajn. Takže trošku srdíček. A možná, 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 možná.
Já jsem myslel, že dropujete něco pro citrona, ale vy takhle, no tak to ne, samozřejmě. Pic! Je, to je kůň a já mám málo šípů, takže já budu dělat, že jsem kamarádský. A pozor a dolů. Tak, tohle to dopadlo naprosto úžasně. Tak jo, kdo vyhrál, no kdo, počkat, ještě nikdo. Počkej! Dobrý, no tak já už zase nemám šípy, no tak to je naprosto úžasné tohleto. Možná kdyby třeba laserová puška, nebo, no dobře, citrone, myslím si, že tady ještě nemají laserovou pušku. Tak jo, ale jako máme zbraň a máme luk, který můžeme hrozit, takže super, dokud se teda uživatel nepodívá na video a nevrátí se v čase, pak budeme totiž v háji. Dobře, ale dejme tomu, že se to nestane. Ha! A kruci, teďka vůbec nevím, jak to dopadlo. Já byl jsem zabit, no samozřejmě. Dobrý, tak jo, okej, skočíme třeba na... O, tak dobrý, jo, to dáme ještě jednou, ale potom pojeme určitě na one shot. Potom na... One shot. Dobrý, tak jo, naplnilo se nám to poměrně rychle, což je super. Mimochodem, vidíte, jako jsem si nastavil úžasnou emoci k Niku? Dobře, nebudeme se zdržovat, ale je to úžasné, můžete to nastavit pomocí příkazu lomeno emoce. Dobře, teďka to přidávám, teďka v tom případě nepůjdu, protože teďka jdeme vyhrát, to dá rozum, že ano, jasně, citrone, jasně, no nic, nevadí. Jinak všimli jste si, kolik už je epizod tohle, vemte si, že každá epizoda z jednoho týdne a vlastně některé týdny ani ty minihry nebyly, bývá to, já nevím, tak průměrně třeba, já nevím, 4 videa za 5 týdnů, prostě občas to náhodou odpadne, ale vemte si, jak dlouho už to frčí, kdo to spočítá, no to jsem teda zvědavej. Chtěl jsem tím jenom říct, že z toho mám radost, protože prostě je to nějaký dlouho. To se mě někdo obešel, já jsem si toho vůbec nevšim. Ach jo, pane, děkuju pěkně, já se klaním se, tak a jdeme někoho přepadnout, dobrý? To se povedlo, tak máme další enderpearly, dokonce se i oblečeme, no ne, citrone. Dobře, regeneration, to se bude určitě hodit, tak. Nechceš náhodou enderpearl, ono ti to může být úplně jedno, protože, dobrý, ono mu to došlo, že mám lupu, ono mu to naprosto došlo. Dobře, tak jo, máme tady ještě něco, co by se nám mohlo hodit? Myslím si, že, zlatý jabko určitě, více životu, že ano? Tak, a ne, když jsi jenom jeden, tak a já se trefu, tak jsem v pohodě. Hač, dobrý, hač, ne! To nebyla zrovna příjemná emoce, no když už jsme teda u toho, tak teda lomeno emoce a já jsem si například tady dal... No, teďka jdeme na ten one shot. Musím říct, že zatím jsem žádného cheatera nezaznamenal, ale to neznamená, že to někdo neprolomí, tak samozřejmě nic není 100%, ale prostě kdyby nádost někdo stěžoval na to, že tady jsou cheatři, má tady chráněný servery. OK, tak jo, v každém případě já si myslím, že bychom mohli třeba na... A... Pohádkový, zase bych dal pohádkový, pohádkový les ne, co třeba lodě, tak třeba lodě. Já bych teoreticky vůbec nemusel říkat, co se řeklo v minulé epizodě, ale mi úplně jasný, že mi napíše někdo citrone, já mám Optifine, je to problém? Samozřejmě, že je to problém, protože tohle ta gacochrana kontroluje, jestli nemáš modifikovaného klienta, ale do budoucích verzí by to neměl být problém. Říkal jsem to už minule a zároveň s tím jsem říkal, že nevím, jestli to není tajná informace, ale nikdo mě nenapomenul, takže asi to není tajná informace. Pic! Dobrý, takže asi můžete počítat do budoucna určitě téměř 100% s povolením Optifine, protože spousta lidí používá Optifine, ale mělo by to i tak dále fungovat. Jejda, double jump, super věc, tak, a možná, dobře, možná, že dostaneme šíp, ale nakonec ne, za to, že jsme někoho zabili, ale, no ani za to, že jsme někoho, ach jo, citro, ježišmarja, ale za to, že jsme umřeli, protože tak se samozřejmě získávají šípy úplně nejsnadněji. Dobře, nedostaneš mě slezidlo, nic takového. No, ježišmarja, tak teď jsme se zabili navzájem. Ne, okej, ne. Dobře, zabili jenom on mě. Pic, dobrý. Tak jo, tak tohle to teda, okej, pic, dobrý. A pic, dobrý. Tak tu jo, tak tohle to má nejčastější hláška. Pic, dobrý. Ty jo, zatím nám to docela jde. Já jsem první. To si děláte srandu, to nesmím pokazit. Já jsem to nikdy snad nevyhrál. Takže ty lodi na sobě mají, já jsem si tu mapu nikdy neprohlížel. Dobrý vědět. Pic, dobrý. Teďka tam, no tak to nedám, tam je prostě dav lidí, pic! Jo, já jsem se dokonce i trefil, za letu, dobrý letec. Tak jo, mě zabijte a hoďte mě zpátky do vřavy, prosím pěkně. Dobrý, to se povedlo, ještě někdo? Počkej, op! Dobře, lepší nečekat možná, že? Op! Dobrý, tak to se nebo... Dobře, tak to se vůbec nepovedlo. No nic, nevadí. Věřím, že kdyby existovaly takovýhle letající lodě, tak tam mají nějaký silový pole, který by mi bránilo přeskočit ono zábradlí, že ano, které tam v podstatě úplně naprdy, když mám double jump. Ona je to ve skutečnosti hrozná nevýhoda. Dobře, to nevadí. Bic!
Jak jsem tohle to udělal? Jak jsem tohle to neudělal? Dobře, to je jedno. Je, promiňte, pane, tak vy jste. Je, jste to přežil. No tak to ne. Já jsem se mu zrovna omlouval, že jsem ho nezabil a pak. Karma je prostě potvora. Já už nejsem první. Ne, karmo, ne, prosím, karmo, ne. Dobře, pic. Dobrý. Ještě někdo? Dobrý, jo, no tak myslím si, že dobrý a pic bude nejčastější slovo tohle, dobře, nebo dobře taky, rozhodně taky, dobře, já si myslím, že, neříkej to, nejhorší je, že já tady nevidím žádný nepřátelé, kdyby tady alespoň nějací byli, tak ještě naženu nějaký bodíky, ale oni se někde mydlej mezi sebou a pozor, nahatý želé, nebo co to bylo, tak jo, když budeme pokračovat, tak třeba najdeme ještě nějaké, ne, tak to ne, tak tohle to je fakticky smutný. Ne, mám méně životu. Tak jsem asi neměl méně životu. Dobře, tak jo, když budeme spěchat, tak možná ještě naženeme nějaký ten bodík. Pozor. Dobře, takový kousíček. Ne. A, dobrý, tak jsem první. A čak. Ne, tak to se nám moc nepovedlo. Hej, tak rajta, dobrý. Ty jsi první a jsi mrtvej. Dobrý, to je v pohodě. Kdo ještě? A nikdo tady není, všichni se mě bojí. To mi vůbec nevadí. Dobře, ale on ještě může klidně nahnat během těch pár vteřin třeba 2-3 bodíky, takže musíme se snažit. Pic! No, tak tohle nám moc. Hej, já jsem někoho trefil a nevím vůbec toto. Teď jsem nikoho netrefil. Dobře, tak nic. Nemám se rád. Dolů. Ty vogo, ještě tě za. Ty vogo, zaletu! No tak tohle to bylo naprosto úžasné, nebo jsem ho nezabil? No tak teďka nevím, teď si teda nejsem, asi ne, ale bylo by to fakticky epický. Dobře, nevadí, pokusíme se ještě. Ty fogo, no tak tohleto. Pic! No tak tohleto, to se už tolik nepovedlo, ale tak pokus dobrý, citrale, pokus dobrý, všechno to, no tak takhle to asi nefunguje, že ano. Nebudeme to řešit, kdo vyhrál, ne, vůbec. Dobře, já si myslím, že bychom mohli skočit pravděpodobně ještě na nějakou větší mapu, co třeba na, okej, nevím, jestli si věříme na přístav, ale jo, dobře, tak jo, tak třeba přístav. Navíc je tady vzducholoď, no, protože samozřejmě, kde parkujou vzducholodě, je taky přístav. To je docela dobrá otázka, řekl bych. No nic, tak já teda děkuji, že jste se mnou zahráli, mějte se pěkně, uvidíme se tady zase za týden. Dobře, ok, já sem chodím i v průběhu týdne, i když jsem pravda spíše na Tropicraftu, ale víte, jak to myslím. S dalším videem se tady uvidíme. Ok, nemyslím s dalším videem, myslím s dalšíma minihrama. Díky vám mnohokrát, mějte se pěkně a čau.